S letošními prázdninami se v pátek 28. srpna rozloučili i návštěvníci z Rýnské zoo. Uskutečnil se zde velký zábavný ekoprogram s netradiční výstavou Pohádkový ekozvěřinec. V originálním tetrapakovém pavilonu zhotoveném z 19 000 kusů nápojových kartonů děti představili přes stovku nejrůznějších zvířat z papíru, plastu, kovu a dalšího odpadu, který se dá recyklovat. Porota odměnila nejlepší exponáty hodnotnými cenami, které věnoval Zlínský kraj se společností Ecocom. První cenou, digitálním fotoaparátem Kláru Machu z Uherského Brodu, z její pozoruhodný ekozvěřinec, při jehož stavbě se nechala inspirovat animovaným filmem Madagaskar. Druhé místo získala objemná plastová chobotnice Renaty Vinklárkové a třetí cenu obdrželi sourozenci Magdalena a Michal Rybovi za 2,5metrovou rybu Gian. Programem orientovaným na ukázku výrobku z recyklátu organizátoři akce chtějí přimět občany k intenzivnějšímu třídění odpadu. Zlínský kraj, můžu říct, že je to výborné, že se dělají tyto akce, které podporují vlastně třídění odpadů. My je děláme zároveň i s autorizovanou obalovou společností Ecocom a lidé nebo i děti, které přijdou, vidí, že to, co vytřídí do barevných kontejnerů, je následně využito. Jsou například z tetrapaků udělané domečky nebo kompostéry. Ze Zlína Vendula Holendová.